Stavební firma už v těchto týdnech intenzivně pracuje na přístavbě piaristické koleje na Zámeckém návrší v Litomyšli. Jedná se tak o poslední součást projektu revitalizace Zámeckého návrší. V této fázi pokračujeme na železobetonových stěnách, vlastně bední se druhé patro a mezipatro stávající budovy nebo stávající budovy v návaznosti na novou budovu. Dodělávají se prostupy ve starých stěnách, betonuje se strop budoucího patra. Chlapy vážou v současnosti železo z tohoto stropu, bude se pokračovat na bednění a následně betonáži vlastně toho druhého patra a mezipatra. Stavba navazující na starou piaristickou kolej začala až začátkem prosince loňského roku, v době, kdy ostatní objekty revitalizace byly již dokončeny. Přístavba se zdržela kvůli archeologickým nálezům, které si vyžádaly částečné přepracování projektu. Moderní objekt, stavěný novými technologickými postupy, bude stále respektovat původní stavební čáru i stávající výšky sousedních římz. Návrh pochází z architektonické kanceláře Burian Křivinka Brno. Dnes se bude betonovat část mezi stropů. Je to vlastně jedna část se betonovala včera v návaznosti na pracovní spáry a vlastně technologický postup se bude dneska dobetonovávat a druhá část, která je vlastně odskočená výškově. Přístavba koleje bude třípodlažní. Dole nová městská obřadní síň a nad ní knihovna fakulty restaurování budou mít vnitřní stěny z pohledových betonů. Venkovní stěny objektu jsou nepohledové a v současnosti se vybírá materiál, který bude použit na obložení. Komplet skelet železobetonový by měl být dokončený do konce dubna, což teda ještě obnáší jedno patro stropů a třetí patro železobetonových stěn plus nějaké konstrukce spojené s tímto, ale mělo by to být dokončený do konce dubna. Přístavba piaristické koleje v Litomyšli bude stát kolem 23 milionů korun a náklady jsou většinově hrazeny z integrovaného operačního programu. Termínem dokončení je červen 2015.